čtyři muži usedající za řídicí páky nadzvukových MiG-21 ještě něco společného se střeštěnými odvážlivci na počátku století? O tak výkonných letounech se průkopníkům ani nesnilo. Rychlost a výšku, kterou dosahují, si neuměli představit. Spojuje je snad jedině touha překonat sebe sama, jít až na hranici lidských možností. Touha, které dal jméno Ikaros. Akrobatická skupina odstartovala ve chvíli, kdy už byla kamera ve vzduchu. Za několik vteřin se k ní čtyřčlenná formace MIGů přiblíží a bude se držet za ní. Co prožívá pilot, pohybující se několik metrů od stroje svého kolegy při rychlosti od 150 do 270 metrů za sekundu, si nejlépe dokáží představit řidiči. Přitom auta jedoucí těsně za sebou v několika proudech nedosahují ani rychlosti 35 metrů za sekundu. Při sledování skupinové akrobacie tryskových stíhaček se ani nechce věřit, že od chvíle, kdy člověk udělal s letadlem první nejisté skoky, uplynulo necelých 100 let. Lidé v průkopnících letectví viděli především střeštěné odvážlivce pohrdající smrtí. Něco z té představy v nás přežívá dodnes. A přesto mnozí při pohledu na odvážné piloty zatouží být, alespoň na okamžik, na místě letců a dívat se jejich očima. Při pohledu na plavný let MIGů a ladné křivky jejich obratů se nám skoro ani nechce věřit, s jakými silami musí pilot zápasit. Nemilosrdně jej tlačí. V zatáčkách a při obratech se každý stroj musí pohybovat jinou rychlostí. Letouny reagují, jako by byly spojeny neviditelnými nitkami. Vzdalování i přibližování svědčí o neustálých reakcích jednotlivých pilotů, kteří udržují skupinu pohromadě. Touha spojující Ikara s dnešními piloty dovedla tyto čtyři muže k vrcholu pilotního umění. Díky kameře je náš obdiv k nim o poznání větší. Ovšem tváří v tvář by letci naše nadšení jistě přešli s úsměvem a známou větou, vždyť létat je tak snadné.